Díra je připravená. Teď to vyndáme. A pojedeme do lesa pro novou. A je venku. Tam by si se vešel celý Kimo, tak, tady se začíná stavět stan. Děláme konstrukci. No, Gabino, to se v téhle vesnici životě nestalo, dokud to byla odsilka, tak nestane. Pak přehodíme plachtu. A rozházíme stoly. Thank you.
ruky jak svině. Thank you.